pozval na veřejnou debatu. Tady s bleskem, no, video. Ty máš? 30. března. To jsem nevěděl. Ve Valašském Meziříčí. V sále hotelu Apollo, Křižná ulice 184. Pořádá naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD. Těším se na osobní setkání s vámi. Přeji, ať se vám daří. Milí přátelé, vážené dámy a pánové, jmenuji se Tomio Okamura a dovolte mi, abych vás pozval na veřejnou debatu nejen o imigraci. Tak jeďte, já vás vytočím, jak jedete. Já vás nafilmuju, jak jedeš. Ve Valašském To tam je Meziříčí. slyšet teď. V sále hotelu Apollo. Ty to teď Křižná točíš? ulice 184. Pořádá naše hnutí mi jedeme. Svoboda a přímá demokracie SPD. Těším se na